Na ředitelství městské policie Prahy 6 předala starostka městské části inženýrka Marie Kousalíková strážníkům ocenění za jejich dobrou práci. Já si myslím, že každá práce se má ocenit a když je to dobrá práce, tak nestačí jenom říct, tak já ti děkuju, nebo ani to ne někdy. Já si myslím, že je potřeba poděkovat a je to docela takový příklad pro ty další, protože oni dostali ne velkou, ale nějakou malou částku. Je to pro ně přilepšení a třeba se budou i ti ostatní snažit, aby příště třeba byli mezi těmi oceněnými i oni. A já si myslím, že vždycky dobrá práce se má ocenit a má být vidět a má se o ní mluvit. Myslím si, že já i moji zástupci jsme tady udělali velký kus práce a myslím si, že dobrý práce, protože i dnešní den, kdy jsou strážníci vyhodnoceni nějakou finanční odměnou od úřadu městské části Praha 6, můžu vám říct, že to není poprvé, kdy byli takhle vyhodnoceni a já jsem tomu velice rád. Za další úřad zase s mojí spoluprací dává našim strážníkům byty, což zase svědčí o tom, že asi nás potřebují a asi děláme tu práci dobře. Jinak to prospívá i ke stabilitě strážníků, kteří jsou na úřad městské policie Praha 6.